Musí se dívat na to, ne na barvu. Máš tam David, který to nedělal, jo,
A mají skočit na večer do hospody. Nevíš, já jsem tam nevolal. Jenom teda, kolik jich bylo těch bubek? Promiňte, nevadí. A tam takhle dáváky. Levo zatočí. To musí být těžký. A tam má ještě pícha. Ale ještě jak máš těma. Já jsem ti to říkala, do pochodu. Tady nikdo nevím, kde budete. Ale to říkáš, že třeba. Že se stalo. No, zase klesl mu to. Tak si Červení. Změní se jako kdyby. Vidíma, je to všetky. jo, je to. Tady bych poznamenal důležitou věc, k natažení toho kolečkového zámku bylo potřeba klíč, pokud ten klíč ten arkebuzie ztratil, pak rozvat. Jinak pozor dámy, to není pánvička na smažení, ale jste pochopili na jemný střelný prach. Uzavři pánvičku! První zera pokleknou! Všichni k salmě! Kohoutíci klopy! Náměr!
dobili Olomouc, to byla přednost a Brno nedobili. Sice měli toho, že prostě se myšli nemocní, tak je to zásluha. Budete na primě? Budete všude, paní. Nás se taky zeptáme, pojďte. Zeptáme se vás, jak se vám to tady dneska líbí a celkově jak hodnotíte, že se připomíná ta historie. Samozřejmě ta zbraň se liší i dalšími aspekty, jednou z nich je zámek. Vy jste předtím viděli ten relativně na svou dobu moderní kolečkový zámek. Tady ty muškety mají starší typ zámku, zámek doutnákový. Takže ten systém zase má pánvičku s jedným prachem, ale ten prach se zapaluje rozžhaveným bavlným doutnákem, nebo vlněným, přesněji řečeno, který vlastně musí ten mušketýr v době, kdy chce provádět bojovou činnost, udržovat neustále doutnající, neustále zapálený. To byla tady palba po jednotlivých řadách, byste mohli vidět. Nabíjet! Pojďte do zravené, nabíjet! Každá dílčí činnost měla svůj povel. Teď si nejsem přesně jistý, kolik těch povelů bylo. Přibližně 100 povelů. Protože představte si, teď tady máme 10 mušketýrů, ale představte si, že je tady velký celek, který má 100 nebo ještě daleko více vojáků v řad za sebou. A samozřejmě bylo smyslem hry, aby třeba někdo neměl nabito dřív, aby mu náhodou nevyšel výstřel, který by poranil někoho v té řadě před ním a tak dál. Takže všechno se provádělo striktně na jednotlivé povely, aby se zabránilo prostě problémům a ta jednotka fungovala dokonale. Střelba po řadách! První řada! Volí! Doutnáky založit! Doutnáky ofouknout! Doutnáky vyzkoušet! Pánvičku otevřít! Všichni! Wow! 5! Druhá řada před! Zavět! Doutnák založit! Doutnák vyzkoušet! Doutnák ofouknout! Volí! Pánvičky otevřít! Úspěšnost vystřelení velice obdobná jako u těch modernějších zámkových mechanismů. Samozřejmě záleží na vojácích. Jak jsem hovořil o těch povelech, ty povely byly důležité i z jednoho aspektu. V rámci 30leté války, pokud byli třeba zajatí vojáci nepřátelské strany, většinou nebyli odváděni do zajateckého tábora nebo zastřeleni, ale většinou byli zařazeni do vlastního vojska, takže každé to vojsko bylo směsicí jazyků, vojenských zvyklostí a právě ten drill a ty povely byly strašně podstatné. Ke střelbě! Volí! Doutná do kontrol! Doutná založit! Doutnáky založit! Doutnák okouknout! Doutnák okoušet! Pánvičky otevřít! Univerzální jasný. První řada pokleknout! Druhá řada dostoupí! Třetí řada dostoupí! Doutnáky založit! Doutnáky ofouknout! Doutnáky oskoušet! Pánvičku otevřít!
aby tady bylo spoustu vojáků s takovými divnými pičemi, většinou často se spolu ty čtverce nežádaných stran srazí a to není nikde jiný než pikeníři, kteří disponují píkou a zde nechám proslov na kolegovi, protože je to jeho regiment, on je velitel, tak ať si to odkecá. Píka mohla mít délku 4 až 6 metrů. My máme tu zkrácenou variantu, protože jednotka představuje dragouny, takže taky jednotku, která se mohla připravovat na koních, ale zásadně bojovala pěšky, tak právě kvůli té přepravě na koních ty píky jsou o něco zkrácené. V případě té bitvy na Bílé hoře jsou opravdu hodně vidět a souvisí to s tím, že na počátku 30leté války ten poměr pikenířů vůči mušketýrům byl 3:1, zatímco v závěru války to bylo pochodové vepředu. Teď máme v boji, toto je jedna z těch základních konfigurací, to znamená boj proti pěchotě, takto ty jednotky se mohly střetnout, uvidíte to potom i v té bitevní ukázce a takto ti pikeníři šli proti sobě. Takže znovu ta základní pochodová konfigurace, píku styčit, otočit se, otáčíme se čelem za doprava a to právě kvůli palašům, respektive pobočním zbraním, aby se nám vlastně nezasekli. Píku v noze. Toto je druhá základní bojová poloha a to je píka proti koním. Ideálně ta píka mířila nahoru toho koně, my v těch ukázkách kvůli bezpečnosti budeme mířit trochu výš. Všimněte si, že ti pikeníři jednou rukou levou drží tu píku a tou druhou jsou připraveni šáhnout si na tu poboční zbraň. Protože pokud na ně najelo to jezdectvo, ty píky se častokrát zlomily, zůstaly v tom koni nebo v tom jezdci, v daný okamžik byly nepoužitelné, takže vytahují ty poboční zbraně, aby dorazili ty vojáky, kteří vlastně spadli na zem. Jo? Přišli tedy o tu hlavní výzbroj a v těch dalších fázích bitvy se potom takový vojáci pak museli samozřejmě stáhnout dozadu a musela být museli zajištěny ty náhradní vlastně píky. Stává se nám to i v ukázkách, že třeba na tu píku, která je na zemi, najede ten kůň, píka se zlomí, nedá se nic dělat. Jako ti mušketýři, anebo když se potom otočíme, tak ještě bude druhá poloha, ta je ještě jednodušší a to je uchopení té píky za špici, ty přeručkují a tu píku vlastně vlečou. A bude to Spíze ergreifen hinter der Spitze, to znamená uchopit tu píku za špici. Takže jdou takto dopředu, pěkně přeručkují a tu píku takto vlečou. Takže takto ji krásně vlečou a zároveň se s vámi loučí pikeníři z biskupských manů Kroměříže. A ještě na závěr nám jde praporečník. Naše jednotka se dá velice dobře poznat právě podle barev, dá se poznat podle té červené a heraldicky stříbrné, jinak bílé, což je dáno tím, že ti vojáci měli právo chodit v barvách biskupských, to znamená červená a ta stříbrná, to znamená podobně, když se podíváte na ten prapor, tak on vypadá velmi podobně jako prapor právě brněnský. Jinak v Kroměříži se nám zachoval tento prapor z roku 1637 a je to opravdu unikát, protože je to jeden z mála praporů z 30leté války, který se dachoval do dnešních dnů. My jsme tady na loďce dělostřelci tvrdí tu bitvu. V 30leté válce se používalo spousta druhů dělostřelstva a my jsme dnes pro tu ukázku zvolili takovou svéráznou jednotku, kterou jsou polští lisovčíci, kteří k nám zavítali pod vedením plukovníka Lisovského ze severu a kteří mají kanon relativně menší ráže na svoji dobu, nějakou možná střílberku, těžko říct, možná ani to ne, ale předvedu vám něco ze svého umění. Jak mi zmínil ten termín střílberka, zatímco dneska se ty
Velikosti děl určují podle ráže, to znamená průměru projektilu, tak v těchto dobách to bylo podle hmotnosti. Libra je přibližně 1 kilogram, půl kilogramu, takže ta 3 liberka měla dokázat vystřelit střelu o váze přibližně 1,5 kilogramu. Tady by to možná byla tak 2 liberka. Jinak dělostřelectvu se také říkalo a dodnes říká bůh války. Co se týká potom nabíjení, tak pořád jsou to zbraně, které se nabíjí velmi podobně jako ty muškety nebo arkebuzy, to znamená předovky. Pořád je nutné tu zbraň nabíjet zepředu hlavně a odpalovat pomocí zátrávky. Takže ono je to v podstatě taková větší mušketa principiálně. Nicméně při používání takovýchto kanónů je potřeba zvýšené opatrnosti. Takže jste si všimli, že první, co ten dělostřelec udělal, takovou vývrtkou se zavrtal do hlavně, aby eliminoval riziko, že tam vlastně zbytek střely třeba předchozího nevyšlého výstřelu. Stejně tak po výstřelu je potřeba vnitřek té hlavně schladit namočeným vytěrákem, aby při umísťování další prachové nálože nedošlo k samovolné explozi. V tomto případě by to už mohlo ublížit těm vlastním dělostřelcům. Kvůli bezpečnosti i rychlosti nabíjení je potom ta osádka několikačlenná s tím, že každý z té osádky má svůj úkol a nesnaží se montovat do práce tomu druhému právě z hlediska bezpečnosti. Tak, my máme to dělo už nabito, máme i na zátrapce Edovac, takže jsme připraveni k výstřelu, který bude tedy o poznání větší, než jak jste slyšeli u těch jednotlivých mušket. Takže připravte se na to, vidím teda, že jste se připravili, to znamená zacpat uši, otevřít pusu. To dělo dalo nabít. V případě mušketýrů, když byly v hodně dobré kondici, tak to byly 2 rány do minuty. Pardon, 3 rány do minuty, běžně tak 2 rány. Tak uvidíme, jak rychle budou nabíjet dělostřelci. Vidíte opět dohlavně, potom na tu zátrávku, no a nyní odpalujeme pomocí této partizány, která slouží k uchycení, bezpečnému uchycení dotnáku. Byly větší, tak jejich součástí ještě byla kolesa a takové kanóny se potom samozřejmě tahaly prostřednictvím koní. Takto velká zbraň, jak vidíte, se dá bez větších problémů transportovat i vlastně pěší. Tak, a čeká nás poslední bod tady této části programu. Doposud jsme tady měli jednotky pěší. Ale co by to bylo za vojáky bez koní, zejména v 17. století. A dnes jsme tady arkebuzíry bez koní. Teď uvidíte, jak to vypadá, když arkebuzír zůstává v sedle, to je jízdní arkebuzír a vlastně využívá koně nejenom k přesunu, ale přímo k té bitvě. Takže jezdci společnosti Tvrz. Arkebuzíry bychom mohli zařadit mezi takové, dejme tomu, středně těžké jezdectvo. To těžké jezdectvo bylo tvořeno lancíry, kteří nám potom mizí, kyrysníky a další právě byli ti arkebuzíři, kde na rozdíl těch kyrysníků už tedy odložili ty kyrysy, tu plátovou zbroj, ale ponechali si ty přilby typu Pappenheim. Viděli jste, že jezdci jeli tělo na tělo a zkuste si představit celý klub, to znamená obrovské množství jezdců v 1 nebo 2 řadách, kteří prostě převálcovali všechno, přesto přijeli. Případně byli schopni střílet buď díky manévru, který se nazýval Karakola, anebo přímo tedy z chodu proti pěchotě. Nabavili jsme se tedy o té střelobě, takže uvidíme i reakci koní. Ideální reakce je samozřejmě žádná. Ale pořád ten kůň je živá bytost, může zareagovat různě, takže vy třeba teď jste tady za šrankem, není problém, ale potom na tom bojišti vás chceme požádat, abyste opravdu zůstali za tím vymezeným prostorem, těmi páskami, aby se vám nic nestalo, i právě z hlediska třeba doběhu těch koní a podobně.
Vidíte, že to nabíjení v sedle není zase až tak jednoduché, nicméně těm arkebuzírům se někdy říkalo také bandalírovaní jezdci, díky tomu, že to zbraň mají na bandalíru. A všimněte si teď, že ten bandalír nám právě pomáhá při tom nabíjení, kdy jednou rukou držíme, vlastně ovládáme koně, a potom k nabíjení té zbraně máme jenom jednu ruku. A díky tomu, že ta zbraň visí na karabině, proto se těm zbraní pak také říká karabina, nám stačí jenom jedna ruka na to nabíjení, ale i tak to není žádná legrace. Tak, viděli jsme, vystřelili, zbraň hozená na zem, je visí nám právě na té karabině a teď jsme připraveni použít tu chladnou zbraň. A teď si představte, že máme těch jezdců třeba 50, pěkně se seřadí a teď ta řada vjede do toho nepřátelského tvaru, do té tercie nebo nizozemské setniny. No a ten kůň, který přece jenom váží pár set kilo, už něco udělá. Jo? Teď si představte, že na jednou plné rychlosti vjedou do toho tvaru. Jo? Nádherná ukázka, jak zastavili koně, to zaslouží potlesk. Ten psychologický efekt tam byl velký, mimo jiné myslím, že dneska uvidíte ukázku jízdní policie, kdy ten kůň, podobně jako pes, má i ten psychologický efekt a ten měl nepochybně i v té samotné reálné bitvě. Takže my děkujeme jezdcům z Tvrze, ještě jeden potlesk.